Tak já vás zdravím. Dneska bych vám chtěl ukázat funkční model Stirlingova motoru z AliExpressu. Tenhle stál něco okolo 850 Kč. Odkaz vám když tak dám pod video. Součástí je i tato modrá USB LED lampička, která díky stejnosměrnému motoru, který je vlastně používan jako generátor, svítí. Motor mi přišel sestaven, akorát stačilo nasadit knot a nalít líh, nebo bioetanol. Já jsem použil technický líh, protože bioetanol mám v garáži a byl jsem línej tam jít. Motor je vzhledově hezký a slušně zpracovaný. Jediné, co se mi nelíbilo, byla ta zlatá základna, ke které je motor přišrubovaný. On je to nějaký pozink plech a je na něm nalepená zlatá folie. Já jsem si tu základnu udělal dřevěnou, což uvidíte, když vydržíte. Samozřejmě jsem to hned začal rozebírat, protože jsem zvědavý jak polární liška. Zjistil jsem, že použili ložiska s plastovou samovoznou klecí a ložiska, aby měla co nejmenší odpor, nejsou zakrytovaná a ani namazaná. Tady je vidět, jak se točí ložisko s plastovou klecí nenamazané. A tady jsem schválně dal 1 kapu silikonového oleje. Takže ať vás ani nenapadne to jako mě mazat. Maximálně pár kapek na čepy ramínek. Jednou jsem u jiného modelu namazal písty a válce. A motor se ani nerozbil, jak mu to vlastně zvýšilo odpor. Nevím jak vám, ale mně se ta zlatá folie na tom pozinkovaném plechu nelíbila. Přišlo mi to jako z pouti. Tak jsem milej motor demontoval z desky. Desku jsem vyfotil, obrázek importoval do Fusionu, skalibroval velikost a podle obrázku udělal sketch. Potom jsem obrázek uložil ve formátu DXF. Otevřel jsem ho v Lightburnu, tam jsem přidal nápis a logo a z bokové překližky za pomocí pana lasera jsem si udělal základnu novou. A tady už je výsledek, který už se nestydím dát na poličku jako další lapač prachu. Jinak Stirlingův motor používají dokonce ve švédském námořnictvu, v ponorkách. Tak udělám zdar.